uvádíme vám seriál Prkotinky s Michálkem, první díl. Tady máme Michala. Tak co nám dneska Michal vede? Dneska vám předvedu takovej, jak to říct, takovej song, já jsem takový rapper, jo, vystříkávám si prdě hladíčko. Prosím, stop. Ty malá, ty nějak neberu slovo. A to nejde, no, já jsem velký rapper, jo, vystříkávám si prdě hladíčko. Když jdu do letadla, musím si objednat 2 místa, protože mám velkou prdel. Když jdu z letadla, všichni na mě kouká, jaký jsem pustil špukou, nebo co. Stop. Já jsem velký rapper, jo, vymývám si prdel hadičkou. Když jdu do letadla, musím si objednat 2 místa, protože mám velkou prdel a břicho. Když jdu z letadla, prdel si vystříkám a ještě raz. Lidi na mě koukají jak na debila. Moderátor vypadá jako idiot. Otázka za mega. Stop.